Pokojnou adventní předpůlnoc, dámy a pánové. I když ten příběh, který vám teď předvedeme, je strašně znepokojující. Mým hostem je pan doktor Jekta Uzunoglu. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrou předpůlnoc. A to, o čem si budeme povídat, je, jak může nevinný člověk 13 let být popotahován, vězněn, obviňován a nakonec možná osvobozen. Je to tak, pane doktore? No, bohužel je to tak. Je to tragédie nejenom moje, ale i tohoto státu. Pojďme úplně od počátku. Já sám si skoro říkám, to přeci není možný. Vy jste musel něco udělat. Když vás 13 let úřady takhle držely v rukou, vy jste prostě musel někoho zabít nebo něco ukrást. No, ale podívejte se, to je to, co průměrný občan si myslí. Ale přitom já tvrdím, ale tvrdil jsem i předtím, že v tomto systému, kde nejsou zákonné pojistky, může něco takového se stát ne mně, ale každému z nás. To, že jsem byl z ničeho nic přes noc obviněn z těch nejhorších zločinů, který trestný zákon jenom zná. To znamená trojnásobné vraždy nebo přípravy trojnásobné vraždy, desítky milionových podvodů, mučení několika osob, uvězněny několika osob, krádeže, nedovolené ozbrojované a tak dále, a tak dále. Já si myslím, že v dějinách české justice nikdo jiný nebyl obviněn z tolika paragrafů trestního zákona jako já. Vy jste byl najednou v roce 94 úspěšný podnikatel, lékař, byl jste občanem několika zemí, žil jste v Německu, žil jste předtím v Česku nebo v Československu, ale pak najednou z ničeho nic jste byl právě obviněn z těchto příšerných zločinů. Jak jste to tehdy nesl? Ale podívejte se, to je ta absurdita zdejší společnosti. Já jsem již jako student se tady angažoval pro lidská práva. Není to žádným tajemstvím, že již v roce 1975 s několika kurdskými studenty jsme obsadili švédské velvyslanectví v Praze, kde jsme drželi hladovku, protestní hladovku proti zahraniční politice Husákové éry. Tak, následně jsem se seznámil s prominentními disidenty této země, ať to byl pan profesor Jiří Hájek, nebo Hanzelka, nebo Zygmunt, nebo třeba Prokop Voskovec, nebo Tomáš Vrba, ty byli všechny moje přátelé. A všichni věděli, co já tady dělám, mimo to, že jsem tady studoval lékařskou fakultu. To, že jsem mohl dokončit lékařskou fakultu, a to dnes říkám po druhé, do té doby jsem o tom nechtěl ani mluvit, to bylo jenom díky tomu, že jsem znal pana profesora Ctirada Jona, otce Radka Jona, který byl prominentním vědcem tehdejší doby a jak je vám možná známo, nikdy nebyl členem komunistické strany a tak dále, proto taky byl perzekuován. To byl onen člověk, který držel celou tu dobu ochranu rukou nade mnou. To řekněme, chápu, že jste měl problémy s režimem kvůli vašemu angažmá v kurdské věci, kvůli známostem s prominentními disidenty, ale v roce 94 už jste byl úspěšným obchodníkem. Ale to jim nekončí. A najednou, to je něco jiného. Řekněme, i disidenti byli za komunismu zabíráni na rok, dva, řekněme tři. Ale vy jste měl na krku obvinění, jak jste sám říkal, z vražd, mučení, mnoha milionových podvodů. Kde se to vzalo? No, já se ptám pořád, že podívejte se, já jsem pohyboval od svých, řekneme, 26 let mezi celebrity
evropského kontinentu. A to byli významní spisovatelé či politici. Já jsem zakládal dvě kurdské instituty, jednak v Paříži, pak v Německu. Vydával jsem desítky knih, desítky publikací. Já jsem v rámci Lékaři bez hranice angažoval v těch krizových oblastech. Pak jsem přijel sem, začal podnikat. Tady jsem byl úspěšným podnikatelem. Vydával jsem publikace s Klausem, s Karlem Dibo a tak dále. To chápu, pane, ale úspěšných podnikatelů to bylo mnoho a jenom vy jste se najednou ocitl úplně někde jinde, obviněn, zavřen, jak sám píšete, s mnohonásobnými vrahy. Jak se to mohlo stát? Kde je chyba? Můžete říct, kdo je konkrétní vyšetřovatel, kdo vás zavřel? Konkrétní státní zástupce, konkrétní soudce? Ale samozřejmě, podívejte se, ten, kdo mě onen večer zatknul, když jsem podepsal kontrakt v hotelu Diplomat, vrátil jsem se do svého bytu, najednou z ničeho nic, jak z akčních filmů, přepadly mě pár osob, dodatečně jsem se dověděl, že se jednalo o policisté, a celou tu akci vedl jistý kapitán Josef Opava. A dnes víme, kdo je Josef Opava. Josef Opava je dnes, jak je nám známo, patří Bedrichovému gengu a byl nedávno odsouzen na 14 let. Takže tento člověk provedl tu akci. A než tenhle ten stát odhalil skutečnou identitu, skutečnou tvář tohoto člověku, trvalo 12 let? Dobře, to trvalo 12 let, to možná bylo těžký, ale proč trvalo tak dlouho, než jste se dostal z vazby, nebo než jste se dostal k řádnému procesu? Jak to bylo dál, když vás, řekněme, Opava zatkl? Jak to bylo přesně potom a proč vás nepustili dřív? No, já jsem se ptal po svém propuštění, sešel jsem s Otakarem Motejlem, který byl tenkrát předsedou nejvyššího soudu České republiky, který prodloužil moju vazbu, nebo jeho soud prodloužil moju vazbu nad zákonnou lhutu. A týden po svém propuštění já jsem mu zavolal, a že se chci s ním sejít, tak jsme se sešli u něho v kanceláři v Brně. Já jsem se ho taky ptal a říkám, pane předsedo, jak je možné, že jste mě nechal ve vazbě nad zákonnou lhutu, to znamená víc jak 2 roky. Tak nakonec z něho vypadlo, říkal, no tak pane doktore, vy jste sice dobře integrovaný člověk v české kultuře, ale zapomínáte na jednu věc, vy jste pořád pro nás cizince. To bylo vysvětlené předsedy nejvyššího soudu. Nezlobte se, tohle vám, jak znám pana Motýla, tak úplně nevěřím. Nemůžu si povědět, nezlobte se, nevěřím to, že by pan Motýl tohle to řekl, ale vím, že jste v té vazbě byl přes zákonnou lhůtu. Ano. A kdo o tom rozhodoval? Vy jste si stěžoval. O tom mohl rozhodovat jedině nejvyšší soud. Vy jste si několikrát stěžoval, je to tak? Ano, jasně, samozřejmě. A vždycky s negativním výsledkem. Ano. A jaký byly zdůvodnění? Paušálně. Vy vždycky tvrdili, že jsem cizincem a že mám silnou vazbu do zahraničí a je to důvodně podezřený, že bych mohl utíct do zahraničí. A druhá věc je důvodně podezřený, že bych mohl ovlivnit svědky či spoluobviněny. Po 2,5 letech mě propustili, já jsem nikam neutekl, já jsem nikoho neovlivnil, ani se svými vlastními zaměstnanci jsem se nestýkal 11 let. Nemohlo v tom hrát svědectví muže, myslím, že taky kurdského nebo tureckého původu, který vystupoval pod jménem Otan? Ne, víte, pane Komárku, on v té kauze hrál pouze roli figuranta nebo loutky.
pochopitelně to nebyl tak mocným člověkem, aby mohl ovlivnit policii, státní zastupitelství, soudy všech stupňů až k nejvyššímu soudu, že jo. Akorát on tam hrál prostě loutku, někdo ho vystrčil tam a na základě jeho výpovědi vykonstruovali nejdřív nějakou kauzu, když zjistili, že je to absurdní ta kauza, protože inkriminovaný večer já jsem ho nemohl mučit, protože jsem se nacházel v Praze 6 v hotelu Diplomat v přítomnosti několika osob, několika důvěrohodných osob, tak vymysleli další obviněny. Co? Trojnásobný vražda. To jim taky nevyšlo, protože to bylo tak absurdní, že museli zastavit po 4 měsících. Ale aby mě nepustili, aby mě nechali ve vazbě, aby mě donutili, abych buď spáchal sebevraždu, anebo aby někdo mě tam zavraždil, tak vymysleli další obviněny, že jsem podvodníkem, který podvedl české podniky o desítky milionů korun. To jim taky nevyšlo po několika měsících, to taky museli zastavit. Pak vymysleli, že jsem někdy 13.9.1994 v 18 hodin, od 18 hodin do 22 hodin mučil se svým vlastním synovcem svého vlastního bratrance. Proč? Abych zjistil informace o jeho rodinných příbuzných. Jako kdybych měl mučit svého bratrance, abych dověděl, jak se jmenuje moje teta. Dovolte mě. A s kým? Se svým vlastním synovcem. Pak se zjistilo, že můj synovec od 13 hodin už byl zatčený. Takže večer se mnou nemohl spáchat ten trestný čin. Vy povídáte něco, co, jak jistě víte, ano, v mírnější formě popsal česko-německo-židovský spisovatel Franz Kafka v díle Proces. Já kdybych se ocitl na vašem místě, tak nevím, co bych dělal. Vy o tom mluvíte v celku flegmaticky a říkáte, ale oni si vymysleli, ano, oni vymysleli bratrance a tak dále a tak dále. Kdo jsou ti oni? Je to česká justice, čeští vyšetřovatelé, nebo kdo to je? Podívejte se, to, co jste teď popsal, jsem napsal rok po mém začení Václavu Havlovi jako tehdejšímu panu prezidentovi, že teprve teď si uvědomuji, že skutečně žiju ve společnosti, která produkovala Franza Kafku. Že jo? Ti, kteří to vyprodukují, ale pochopte, jsou to policisté této země, čas z nich mezi tím jsou zatčeny, ale čas z nich bohužel pořád zastávají vyšší funkce v té policejní hierarchii, pak jsou to státní zastupci a pak pochopitelně soudci. A chápu, že nechcete jmenovat ale ty lidi, kteří jsou klidně kteří zastávají vysoké funkce dodnes. Třeba Josef Mareš, který mě obvinil z několika trestných činů, že jo? A pak tuto kauzu měl několik roků na starosti, dnes je plukovníkem ve struktuře policie, který vede obrovské oddělení. Druhý člověk, který vedl tenkrát úřad vyšetřovaný pro Prahu 5, kde mě obvinil osobně v přítomnosti dalšího vyšetřovatele kapitana Vlčka, to byl Václav Kučera, a když já jsem podal podnět k trestnímu stíhání vůči němu, Honza Ruml tenkrát před v poslanecké sněmovně slíbil poslancům na interpelaci, že ho bude potrestat. On ho potrestal tím způsobem, že ho povýšil do města. A tento člověk dnes, pokud moje informace jsou pravdivé, je šéfem úřadu vyšetřovaný pro Středočeský kraj. Já nemám s tím žádné problémy. Já jsem se nikdy nebal. Kdybych měl strach, tak už tenkrát bych s prominutím zavřel pusu a nemluvil o tom. Ne, tyto pánové pořád jsou ve struktuře policie. Ten státní zástupce, který na mě podal obžalobu, je pořád státním zástupcem v Praze 4. A ten soudce, který mě bez jakéhokoliv podkladu odsoudil být podmíněně, nejdřív chtěl tu kauzu, celou tu kauzu s lživými argumenty poslat do Turecka. Tento člověk pořád v soudu pro Prahu 4. Dovolte otázku. Já řeknu, vy jste byl nedávno očištěn ze všech obvinění soudem, ale přesto myslíte si, že ti lidé, kteří
a o kterých teďka mluvíte, kteří vás obvinili, zavřeli, ujeli to omylem, nebo to bylo nějaké spiknutí? Ale samozřejmě já od samého začátku říkám, že je to spiknuté. Stačí, abyste spouštěl tenhle ten mechanismus, už nemáte žádný jinou pojistku nebo žádný jiný instrument, jak byste tohleto zastavil. To nabývá svou vlastní dynamiku a pokud vás nerozdrtí na kusy, tahle ta hydra neumí přestat. A tahle ta hydra... Myslíte jak... to hydrou český justiční vyšetřovací aparát? Ano, aparát. Ano, samozřejmě. Já jsem měl to štěstí, že jsem to přežil, víte. Já jsem, bohu díky, měl jsem zdravý, který to přežil. Měl jsem dostatek přátel, kteří mě nikdy neopustili. A měl jsem především taky dostatek finančních prostředků, abych to všechno přežil. A já se ptám, kolik našich občanů či spoluobčanů má tolik štěstí, jako jsem to měl já. Či myslíte si, že kdokoliv z nás může být křivě obviněn, vsazen na měsíce nebo i desítky měsíců do vazby? Ale samozřejmě, podívejte se, po svém propuštění já jsem navštívil Vladimíra Mlynáře, že jo? A já jsem ho tak trochu kritizoval, proč tenkrát Respekt, kde byl šéf redaktorem, o tom nepsal intenzivněji nebo častěji. A když jsem mu vyprávěl tuhletu historii, tak on se tvářil na mě, jako kdybych mu vykládal nějaké pohádky z 31 noci. A po několika letech se mu to taky nestalo. Zažil něco podobného, ale u něj to bylo přeci jenom o něco průhlednější. Byl jeden rozsudek, uběhlo 10 měsíců, byl druhý rozsudek, který ho očistil. No. U vás od obvinění uběhlo 13 let. Ano. Přitom těch 31 měsíců ve vazbě, to je mnohem horší. Já chápu, co Vladimír Mlynář musel prožít, ale to, co jste musel prožít vy, nevinně, je mnohem horší. A já se chci zeptat teďka na to. Vy jste byl propuštěn z vazby, ano. Ta obvinění byla postupně stažena. Proč trvalo ještě 10 let, ano. Než jste se, nebo o něco více než 10 let, než jste se dočkal to osvobozující rozsudku? No, protože rozsudku. Nechtěli mě soudit. Nechtěli mě soudit. Nejdřív, když tahle ta věc se dostala k soudu, to bylo v roce 1999, tak hned chtěli to zbavit, chtěli poslat k jinému soudu, ten soud nevzal, pak o tom rozhodoval vrchní soud, vrátil jim to, pak ze dne na den tentýž soudce rozhodnul celou tu kauzu poslat do Turecka. Tím, že všechny obviněny a poškozeny žijou v Turecku, přitom já žiju tady. Tak já jsem se obrátil na pana Rycheckého, na bývalého ministra spravedlnosti se stížnosti a tenhle ten úmysl, tenhle ten zlý úmysl soudce jsem zmařil a když viděl, že ani do Turecka to nemůžou poslat, ze dne na den zastavili trestní stíhání vůči mě. Tím, že tato kauza trvá tak dlouho a oni si mysleli, že opravdu budu jim podekovat, že zastavili trestní stíhání vůči mé osobě. Já jsem i proti tomu podal stížnost, protože je to nepředstavitelné, aspoň pro mě, pro někoho, kdo pochází z právnické rodiny, aby nějaký systém nebo nějaký stát vás trestně stíhal 9 let nebo 10 let a ze dne na den řeknu, tak sorry doktore, tak teď to zastavíme a buďte rád, že vůbec žijete. Ne, já jsem podal stížnost, že chci soud, že chci před nezávislým soudem očistit svoje jméno. A když jste jmenoval ty vyšetřovatele, ano. Můžete jmenovat i ty soudce, kteří to posílali do Turecka? Ano, to je Vítězla Vrašik a tento člověk pořád ještě soudy u soudu pro Prahu 4. Říkám, opravdu mám sousit se svými spoluobčany či s občany této země, kteří se dostanou do jeho rukou. Moje otázka je, proč myslíte, že to udělal? Působil jste na něj nedůvěryhodně? Ale vůbec ne. Nebo se chtěl zbavit odpovědnosti? Ale vůbec ne. V čem je problém? Ne, jednak on nechtěl, aby tahle ta kauze se dostala k soudu, abych nezačal odhalit ty zločiny spáchané s některými policisty, státními zástupci, ale i některými soudci, aby se to nedostalo do veřejnosti. Teďka říká zločiny, to je poměrně silné slovo. Vy jste byl křivě obviněn, to už je jasné z rozhodnutí soudu, ale
je to zločin, je to omyl, je to šlendrián. Podívejte se, kdyby mě trestně stíhali z jednoho trestního činu, bych řekl, tak je to omyl. Ale když vás obviní z trojnásobné vraždy, z desítky milionů podvodu, zmučený několika osob, z nedovoleného ozbrojovaný, přitom Kalvoda před poslaneckou sněmovnu pak se vám omlouvá, protože oni věděli, že od první chvíle, že já jsem měl zbrojný průkaz, přesto mě obžalovali z nedovoleného ozbrojovaný. A Kalvoda jako minister spravedlnosti tenkrát na otázku nebo na interpelaci neboštika Pavla dostala se, musel mě omluvit. Takže to není náhoda, to nemůže být náhoda. To je zločin. Když někoho neoprávněně obvinujete z trojnásobné vraždy, ale druhý den hned okamžitě pustíte do tisku a někdy ho nemůžete obvinit, protože nemáte důvod, ale přesto pustíte do tisku, že obchodoval s drogami nebo se zbraněmi, nebo pustíte do tisku, že měl kontakty s teroristickými skupinami, což učinil třeba jistý plukovník Jiří Gregor, dohodil ČTK nebo ČTA tenkrát, že jsem obchodoval s drogama a se zbraněmi. Já jsem podal podnět k trestu. To je zločin. To je zločin. Skutečně, pokud je to tak, tak by to byl zločin. Ti lidé, kteří ten zločin spáchali, jak jste říkal, jsou všichni na svobodě, je to tak? Ano. No, dva z nich, Josef Opava je ve vazbě, ten, kdo mě šetřil jako vyšetřovatel z nedovoleného, teda z podvodu, byl začen v jiné souvislosti, když bral úplatek, taky se dostal do vězení, ale ostatní všichni jsou ve svých funkcích. Pan Houpak jsou povýšeny. Čemu to přičítáte? Jak je to možné? Bylo to bráno jejich nadřízenými právě jenom jako omyl? Ale vůbec ne, oni tohle to neřeší. Víte, jakmile dostane někdo z nich nějakou objednávku zlikvidovat někoho, oni už neuvažují, jestli ten člověk je vinný či ne. Oni postupují velice profesionálně, velice racionálně a učiní vše, aby vás zlikvidovali. A počkejte, to je hodně drsný. Ty tím chcete říct, že kterýkoliv český soudce nebo vyšetřovatel nebo státní zástupce, když dostane objednávku od koho? Od politika nebo od gangstera nebo od boháče, tak vás prostě Pane Komárku, držet někoho 31 měsíců v bezpečnostní celi s největšími zločinci této země, včetně orlickými vrahy, není to drsný? Nezdá se vám drsný? 13 let ale snažit se, podívejte se, jakmile začal soud, jakmile jsem konečně donutil české soudy, aby začal se mnou soud, já jsem sbíral ze své zahrady bomby. A vy si není opravdu myslíte, že to platí pro celou českou justici, pro celý český aparát spravedlnosti? Myslíte, že to je opravdu možné? Já to, říkám, se že vám, nejsou. Že se může stát každému? Já říkám jednou. V zákoně nejsou dostatek pojistek, aby tomu mohli zabránit. A tohleto se může stát každému z nás. Když jsem tohleto řekl tenkrát Vladimíru Mlynářovi, taky tomu nechtěl věřit. Ale já jsem živým příkladem, který stojí před váma. Já jsem to přežil. Ale kolik našich spoluobčanů či občanů tu svou válku s tou hydro nemohli přežít? Čili vy si myslíte, že justice je něco, co nechrání spravedlnost, ale co naopak nás může zničit? Ale samozřejmě. Podívejte se, justice tvoří třetí pilíř demokracie. Že jo? Soudnictví. Noviny píšou od rána do večera o nějakých skandálech nějakých politiků. Ale proč? A proč nepíšou o soudnictví? Proč nikdo neprošetřuje finanční poměry soudců? Čuněk měl 500 000 nějakou aferu, já ho nezastávám. Celý mass media se zabýval, nebo krmili tenhle ten národ celý rok s jeho kauzou. Ale kolik novinářů prošetřili, nebo dopatrali, nebo v rámci investigace šli potom, kolik soudců? Pane doktore, moc vám děkuju. Je to velmi skličující výpověď, co jste tady říkal.
Co se dá dělat? Děkuji panu doktorovi Jektovi Uzunogluovi, nebo Uzunoglu, jak by to bylo správně. Dobrou noc. A dámy a pánové, děkuji i vám za pozornost a přeji klidné spaní, pokud se zrovna s někým nesoudíte.